Cože, zopakuj to ještě jednou. No, Tam to, co jsi řekl, já jsem tě neposlouchal. nic? Tam to, něco jsi říkal. Jo, co si můžu, jo, to nevím. Něco, že budu, něco. Jsem myslel, že budeš dál možná. Jako, že ti to dám zadarmo. Ne, jakože... Já jsem mě okradl ten kámoš, tak jsem myslel, že mi to dá. Jako zadarmo, myslíš, jo. A tak já ti ho prodám za malou SMS tu 120 něco. Však já ti věřím, ale... Mamka to prdele. Taky vem mobil a pojď poslat SMS-ku. Mamka právě u něho sedí, ona si píše SMS s kámo a dá takovou. Abych jí to dneska vzal, jo, ale nemůžu prostě. To mě sere. Tak já ti to jenom prodám, já ti to nedám zadarmo možná. Co? Že ti to nedám zadarmo. A kolik máš postav? No, jen tam tu jednu, a to byla 100, bo mě okradli. Já jsem chtěl nechat jenom tam toho lučišníka, 69. To bys chtěl? Zadarmo, jo? No to mi stačí, protože mě to teda okradl ten kámoš, tak jestli to nechci dělat celý od znova, všeho tam. No nic, tak já jdu, zdar. Hej, please. A co? Nechaj mi toho lučišníka, Ne, prosím. nenechám, hej, sorry. Já jdu, zdar. Hej, No, a nemáš nějakou menší postavu? mám 20. Koho? Toho kozelníka. Hej, a proč mi nechceš nechat tam to? Protože je to moje postava a zadarmo ti ji nedám prostě. Hej, please. Abych chtěl to jako neprosil, jo, ale... No tak já jdu, zdar. Hej, please. Ne, zdar. Please. Ne, zdar. Proč to nechceš? Protože je to moje postava a zadarmo ti ji nedám. Zdar.